Ahoj děti, probíráme stranu 25, je nadepsaná B9 a pokračujeme druhým cvičením, u kterého čtete zadání. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Dopočítadlo k dopočítávání 5 a kolik chybí do 10. Pojďme na dopočítadlo. Jakýže to tam byl příklad? pět a kolik chybí do deseti. Znázorníme na dopočítadle. Pět a kolik chybí do deseti. Kolik chybí, to je tady ta mezera a co se nám tam přesně vejde. Přesně se nám tam vejde pětka. Takže 5 pět a kolik chybí do deseti a pět chybí do deseti. A teďka mě napadlo, co kdybych já tady použil záměnu jako u dominové karty. Že to je vlastně příklad, ke kterému číslu přidám pět, abych dostal výsledek 10 s názorním, ke kterému číslu té mezera dám 5, abych dostal výsledek 10. Takže tu pětku tady se mně taky krásně vejde. A když se na to tak dívám, tak vlastně tohleto je znázorněný příklad, kdy já si mohu takhle pomoci odzadu odčítáním. 10 minus 5 rovná se 5. Takže i u tohoto příkladu si mohu pomoci odzadu odčítáním. Tady to ještě jednou ukážu. 5 a kolik chybí do 10? Odzadu si pomohu takhle odčítáním 10 minus 5 a to je tak lehký příklad, rovná se 5. Takže a 5 chybí do 10. Zkusíme to, jo? 2 a kolik chybí do 9? Odzadu odečtu 9 minus 2, rovná se 7 a 7 chybí do 9. 8 hm? a kolik chybí do 8? 8 osm minus 8 rovná se 0 a 0 chybí do 8. Hele, vyzkoušejte to. Přerušte video. Dopočítejte ty tři sloupečky no a uvidíme, jak vám to půjde. Můžete buď použít dopočítadlo, a nebo tenhle ten fígl s tím počítáním. Držím vám palce. Tak hotovo. 10 a kolik chybí do 13? Jednoduché na dopočítadle, a když ho nemáte po ruce, tak 13 minus 10 rovná se 3. Jasný. 10 a kolik chybí do 12. A? Čím jste si pomohli? Jasný, 12 minus 10 a 2. 10 a kolik chybí do 15. A už mi řekněte výsledek. Ano, to bylo lehký. To jste si představili, viděli jste před sebou to dopočítadlo. Tak, a tady ten příklad. Jo, 12 a kolik chybí do 14, že by odzadu. A 14 bez 12, to máme jako 4 bez 2. A 2. 11 a kolik chybí do 12, no tak to je jasné. A 1. 13 a kolik chybí do 13, a 0 tady 11 a kolik chybí do 15? A kdo si to udělal na dopočítadle? Aha. A kdo to udělal ze zadu odčítáním? Jo, dobrý. 13 e, a kolik chybí do 14? Jasný, už slyším, že 1. 12 a kolik chybí do 15? Slyším 3. Tak, podíváme se na řešení. Bezvadný. Tak, dvě možnosti. Buď na dopočítadle nebo odzadu odčítáním. Už bude jenom záležet na vás, co si vyberete, abyste měli správné výsledky.